Dobrý den, vážení přátelé. Jsme zase na začátku nového týdne a do konce roku nám zbývá pouho pouhých 53 dní, protože letos už jich máme za sebou 312. Ani dnes neporušíme tradici a popřejeme vše nejlepších svátků všem těm, kteří nosí křestní jméno, jež je 85. nejčastější u nás. Ano, popřejeme vše nejlepší bohumírům, kterým je v České republice 5475, alespoň dle poslední dostupné statistiky. Mužské křestní jméno Bohumír pochází z Němčiny, bylo odvozeno z německého jména Gottfried, které se překládá jako mír boží, míru milovný svět a tak podobně. Jde tedy o slovanský překlad německého jména. No a společně s Bohumírem dnes slaví i nositelky ženské verze tohoto mužského jména. Slaví tedy Bohumíra, Božidara, Bohdana, Bohuna a Bohuše a navíc samozřejmě jmenovaní Gottfrídové. Od příjemného přejdeme k tomu smutnějšímu. Dnešního dne, 8. listopadu uplynul čtyřstý a jeden rok od porážky českého stavovského protestantského vojska v bitvě na Bílé hoře. Co následovalo, asi není třeba připomínat. Ta dnešní doba je tomu tak nějak podobná, i když k přímému vojenskému konfliktu nedošlo. K tomuto datu byly navíc nakonec v roce 2012 poslaneckou sněmovnou na podruhé schváleny tzv. církevní restituce ve výši 132 miliard, samozřejmě zvyšované o inflaci. A na to, jak to všechno proběhlo, radši ani nemyslet. Pokud někdo řekne, že to celé byla lumpárna, tak se myslím mílit nebude. Tak nějak ani nepřekvapí to, že 8. listopadu v roce 2003 se Miroslav Kalousek stal předsedou KDU ČSL, aby se později stal hlavou další pochybné strany, totiž TOP 09. Ono ale to datum 8. listopadu je vůbec nějaké symbolické. Dnes se poprvé schází nová poslanecká sněmovna a když se na to podíváme prizmatem minulosti, tak Bůh nám pomáhají. A jako bych těch neštěstí v tento den nebylo dost, tak v roce 1948 při letecké havárii se ztratila nad průlivem Lamanč téměř polovina reprezentačního hokejového mužstva Československa. Tak to by, myslím, už stačilo. Radši se pojďme podívat na to, co pro nás připravila naše i cizí mediální scéna. Monitor právě vyplouvá. A hned na začátku se podíváme do Spojených států. Webová stránka amerického spravodajského a analytického webu BuzzFeed News zveřejnila vysoce sledované novinářské vyšetřování válečných zločinů amerických občanů na území jihovýchodní Ukrajiny. Příspěvek začíná příběhem amerického občana, bývalého příslušníka americké armády, prosícího tři ukrajinské soudce v Kijevě, aby ho nevydávali do jeho rodné země. Hrdina příběhu je již hledán pro vraždu manželského páru na Floridě, ale nejvíce se bojí, že po návratu domů bude souzen za válečné zločiny na Donbasu. Dotyčným mužem je Grey Klank, muž, který přišel na Ukrajinu v roce 2015 bojovat po boku Kijeva v rámci krajině pravicové organizace Pravý sektor. Novináři tehdy tomu, co američan řekl, nevěřili, protože americká vláda velmi zřídka vyšetřuje zločiny spáchané jejími občany na území jiných zemí. Po nějaké době však redakce našla potvrzení Langových obav a osobně si ověřila, že americké ministerstvo spravedlnosti případ vyšetřuje. Podle denníku je sedm občanů Spojených států včetně Langa podezřelí ze spáchání válečných zločinů, vyšetřování zjistilo, že na východní Ukrajině Lang a členové jeho skupiny zneužívali civilisty, některé unesli, některé byli pěstmi a improvizovali nové metody mučení a vražd. Novináři později zjistili, že americké ministerstvo spravedlnosti mělo v držení fotografie a videa dokazující zapojení Langa a občanů USA do zvěrstev na Ukrajině. Začátkem dubna téhož roku zveřejnil BuzzFeed News článek o motivech zločinů spáchaných na jihovýchodě Ukrajiny, ve kterém odhalil, že jak se američtí občané, zejména Lang, postupem času radikalizovali a jak válka postupovala a mnoho z nich bylo přidruženo s organizacemi obhajujícími náboženskou a rasovou nesnášenlivost. Nakonec na základě schromážděných dokumentů americké ministerstvo spravedlnosti dospělo k závěru, že Lang a jeho spolupracovníci byli vyni zmučení a zabíjení civilistů na Donbasu, což je podle amerických zákonů klasifikováno jako válečný zločin spáchaný v souvislosti s ozbrojeným konfliktem v jihovýchodní Ukrajině. Celkem podle zpráv a výzkumu amerických expertů bojovalo na území Ukrajiny asi 40 amerických občanů. Tady jsem čerpal ze včerejších prvních zpráv. A v těch všemi milovaných spojených státech ještě zůstaneme. Protože současné spojené státy jsou jeden velký bizár. Z toho plynou i bizární americké konspirace. Tak se na jednu z nich podívejme. Čína může za klimatickou změnu i za prázdné regály. Tak to napsal AC24. V Americe zažívají něco, co jejich konzumní společnost uvyklá nadbytku nabídky nezažila ani během světových válek. Prázdné regály obchodů. Je to asi jeden z faktorů, který z Bidena učinil nejneoblíbenějšího prezidenta od druhé světové války, a proč se mu říká Joe prázdných regálů. Neboť od jeho nástupu k moci zažívají kromě epidemie kombinaci děsné inflace se zhroucením dodavatelských řetězců zboží. Prázdné regály přijímají pokračovat, takže se předpokládá, že letos budou americké děti o Vánocích plakat, protože moc dárků pro ně nebude. A když je to tak, potom americký establishment hledá vyníka. Stejně jako když volby nevyhrála Hillary Clinton, tak za to mohl Putin, protože jinak by ji museli voliči po mediální masáži přece milovat, tak musí mít i prázdné regály vyníka někde mezi nepřáteli svobodného světa. Tudíž za ten nedostatek zboží prý může Čína, která jim skoro všechno to zboží, které v regálech přeci jen najdou, dodává. Čína zoufale zkouší dodat, co může, odběratelé ve Spojených státech, ale naprosto nestíhají logistiku, když lodi se zbožím z Číny vystojí dlouhou několika denní frontu před přístavy, logistika ve Spojených státech je nestíhá vykládat a nezvládá následné logistické řetězce. Část dodávek, na které se těší spotřebitelé a chtějí na nich vydělat dodavatelé, se musí kvůli váznoucí logistice nakonec zrušit a ceny všeho značně rostou. Ty problémy s logistikou jsou ale i jinde, včetně celé jihovýchodní Ázie, a v Číně se kvůli váznoucím dodávkám uhlí musela v posledních týdnech omezit výroba energie a tedy veškerého průmyslu, což rovněž ke značnému zklamání čínských dodavatelů způsobilo mimo jiné zpomalení dodávek do Spojených států. Ale mediální konspirátoři, kteří se snaží očistit Bidena a očernit Čínu, šíří fámy, že čínská vláda zasahuje svým podnikům do výrobní činnosti i bez ohledu na to, že by tím zpomalila růst své ekonomiky a zaškrtila si své vlastní daňové výnosy. Dělá ale prý s predátorským cílem, aby uchvátila globální dodavatelské řetězce a podlomila americkou ekonomiku a tak převzala otěže moci nad světem. Toho prý dosáhne tím, že svým podnikům nedovolí Ameriku dostatečně zásobovat. Skutečnosti, že vliv Číny na dodavatelské řetězce sílí jedině díky jejímu udržování světových dodavatelských řetězců v chodu, takže případné výpadky její pozici jedině oslabí, ani fakt, že nedostatečné dodávky jsou převážně v důsledku logistických potíží, zejména ve Spojených státech, jsou asi podružné. Ani to, že Čína by na ekonomickém oslabení Spojených států ekonomicky tratila a že její vliv v USA sílí jedině díky velkým dodávkám do Ameriky i nákupům v Americe, se nebere v úvahu. Ani tvrdá čísla o obchodu této divoké konspiraci nenasvědčují. Celkový čínský export v první polovině roku dosáhl 9,85 bilionů juanů, což je asi 1,5 bilionů amerických dolarů. To je o 23,8% vyšší než v roce před pandemické prosperity 2019. Rostl i export do USA, takže v září narostl o 15,04 oproti srpnu. Asi by byl i o dost větší, kdyby se v USA nehroutila logistika, co to zboží distribuuje. Amerika zkouší své problémy řešit zejména tiskem nových peněz, čímž v celém světě podněcuje inflaci, a celý svět jí přes používání dolarů vlastně platí určitou vyšší inflační daň. Její ekonomika se už začala zotavovat, když růst HDP má být proti loňskému roku útlumu o 6 Dochází v ní i k řadě dalších jevů, jako vystřižených z konspiračních povídaček o nahrazení kapitalismu korporativismem na západě. Produktivita a výnosy podniků se sice zhroutily, ale díky tržním manipulacím pomocí nově natištěných peněz a dalším faktorům zvýhodňování privilegovaných korporací během ekonomického propadu, kdy společnost jako celek chudla, majetek nejbohatšího 1% Američanů vzrostl o 6,5 bilionů dolarů, když akcie privilegovaných podniků rostou více než v době konjunktury. Pravdou však je, že demokratická vláda USA se chtěla ukázat jako sociálně citlivá a značnou část natištěných peněz použila na podporu běžných lidí, čímž ale například pomáhá tlumit ekonomické zotavení a posiluje rozvrat logistiky, protože vypukl nedostatek pracovních sil, neboť lidé radši zůstávají na dávkách, než aby pracovali. Jen za srpen se 4,3 milionů Američanů, včetně nedostatkových řidičů nákladňáků, rozhodlo, že přestanou pracovat a doprava a logistika nemá lidi na zboží. Zboží se veší v přístavech, ale do regálů se nedostane. Čína se mezitím i přes logistickou krizi snaží sehnat a dovést dost uhlí, aby výrobu mohla co nejvíce zvýšit a poptávku v co nejvyšší míře uspokojit. To je však zámínkou k dalším útokům na ní, že podvrací úsilí o boj proti klimatické změně, což je teď hlavní páka, kterou by zejména z USA chtěli rozvíjející se ekonomiky přinutit, aby svůj rozvoj utlumili. Čína přijala závazky k technicky a ekonomicky průchodnému snižování emisí uhlíku. USA a jejich spojenci sice přijali úchvatně vypadající závazky, ale bez jakékoliv studie proveditelnosti, přičemž ode všech rozvojových a rostoucích ekonomik vyžadují, aby přijali také takové, a či více než jasné, že by to mohlo vést jen k jejich vypadnutí z globální ekonomické soutěže, propadnutí do bídy či až do humanitárních krizí. A jsou na to hrdí. Biden v neděli v Římě na samitu G20 vykřikoval, nejen Rusko, ale i Čína není ochotna včas přijímat závazky v boji s klimatickou změnou. Chvástal se při tom, že to je ta nejkritičtější část agendy samitu G20 a že dosažené úspěchy byly převážně výsledkem americké diplomacie. Jeho národně bezpečnostní poradce Jake Sullivan pak v pondělí Čínu označil za nejvýznamnějšího odpadlíka od boje s klimatickou změnou a sliboval, jak budou USA na Čínu tlačit. Čína však dělá to, co opravdu technicky, ekonomicky může, a k tomu se i zavázala způsobem, který je a na rozdíl od závazků například Spojených států podložený, tedy věrohodný. Kdyby přijala závazky, jaké od ní požadují, nejspíš by se musela vzdát svých ekonomických úspěchů alespoň tak za poslední tři generace a nastal by propad globálních dodavatelských řetězců, jaký svět nezažil od dob středověkých morových ran. Regály by ve Spojených státech zeli naprostou prázdnotou a ve zbytku světa by to nebylo o moc lepší. Kdo tedy zkouší rozvrátit světové dodavatelské řetězce k dosažení podivných mocenských cílů? A protože jsme v předchozím příspěvku narazili na Čínu, tak se do ní teď přemístíme. Jan Campbell je jako obvykle o něco delší, ale myslím, že stojí za to. Jak může čínská filozofie pomoci? Někomu se může zdát, že otázka, jak vás jako otce ovlivnila čínská filozofie, jestli vás vůbec ovlivnila, je vtip nebo otázka pro zábavu. Různé aktivity a úkoly v mém životě vyžadovaly ode mě dívat se, hodnotit věci, dění a vývoj politiky a technologií ve světě zcela odlišně, než co mi napovídal rozum, vzdělání, kultura, výživy a výchova v poválečné době. Až v dospělém věku jsem pochopil, že čínská filozofie, obsahující světlo a stín a některé patriarchální a autoritářské prvky, nabízí nejenom mě mnoho užitečného, přístupného a včasného ve sféře výchovy, vzdělání a rozhodování. Dnes to platí o to víc. To proto, že myslím na děti, mladé ve funkcích, v politice a podnikání, Přestože některé z nich nazývám lidským odpadem nebo kandidáty na lidský odpad a nikdy jim ani nerozumím. Být rodičem, učitelem nebo mentorem bylo, je a bude vždy těžké, zejména proto, že neexistuje univerzální přístup k úkolům a jedná se o práci s člověkem vyžadující důvěru. Děti potřebují různé věci, rodiny potřebují různé věci. A málo kdo i v podnikání se dnes může soustředit na své věci a ví, na čem záleží nejvíc. Určovat priority se ve škole neučí. Podobně se neučí, jak s dětmi a dospělými pracovat v těžkých časech, nebo jak je podporovat, když bojují s životem, s osudem nebo s vlastními nedostatky. Všichni chceme, aby naše děti byly šťastné my s nimi také, částečně protože milujeme a jsme schopni milovat. Chceme, aby byli úspěšné, jako někteří z nás a idolů, které se jim nabízejí na různých platformách a v médiích. Proto nabízím k zamyšlení krátké srovnání obsahu pojmu úspěch v Evropě a v Číně. Jestliže například prestižní vysoká škola, Kariéra nebo výše platu jsou ukazatelem a mírou úspěchu v současnosti. To starověcí čínští filozofové věřili, že skutečný úspěch se jimi neměří. Prestiž, sláva, peníze nebo moc negarantují úspěšný život. Ten představuje dobře prožitý život. To je život, ve kterém člověk zkvétá, je šťastný, naplněný a nachází smysl v tom, co dělá a kdo je. Tento typ naplnění nepochází z účasti na správných činnostech, návštěvy prestižní školy nebo mít vysoký plat. Současná společnost umožňuje skutečně zkvétat pouze její homeopatické minoritě. Otázkou je, jak dlouho a za jakých podmínek kvete tato minorita. Osobní zkušenost mi napovídá, že zmíněné skvětání a naplnění. Pochází z lásky a být milován druhými v kontextu smysluplných a trvalých vztahů. S nimi jsme bohužel na štíru, proto i za cenu materiálních ztrát a zklamání jsem pečoval o vztahy a věnuji se jim. Podobně jako se věnuji pochopení způsobu, jakým je vlastní identita svázána z životí těch, kteří jsou se mnou nebo kolem mě, nebo odešli přede mnou. Proto se snažím dělit to málo, co mám, dávat druhým a reflektovat, nejenom v blízkosti Dne památky všech zesnulých lidově dušiček. Okolnosti mi nedovolují pečovat o milovanou přírodu a plně využít svůj potenciál v současné české kotlině. Proto v rámci možností se dívám za její hranice, jsem v pohybu a budu vděčný osudu, když mi dovolí působit až do posledního dne života. Ten mi mimo jiné umožnil najít odpověď na otázku, proč čínští filozofové vybízejí k uznání mnohem širší škály činností, darů a schopností, včetně různých druhů inteligence, než je to dnes zvykem. Proč naléhají na nás, abychom se vyhnuli privilegování určitých druhů úspěchů nad ostatními? Proč číští filozofové popisují skutečné lidi, kteří byli šťastní a naplnění a poznamenávají, že žili mnoha různými druhy života a dělali mnoho různých věcí, často takové, které nepřinášely materiální bohatství nebo prestiž, ale věci, které je činili šťastnými a jejich životy naplněnými. Jejich popisy se těžko dají srovnat s popisem Zuckerbergovo utopií. Proč? Především proto, že jsme nuceni si hrát s pojmy, které neodpovídají skutečnostem. Klameme sami sebe a tím i ostatní kolem nás a stáváme se rukojmými iluzí. V případě utopie Zuckerberga a podobných pojem umělá inteligence je zavádějící. Jeví se mi, že se o umělé inteligenci dnes mluví až moc a kde kdo. Často je umělá inteligence součástí různých business plánů a politických proklamací. Jejich úspěšnost bude v představitelné budoucnosti menší, než je doposud. To i proto, že co se dnes v korporacích vydává za umělou inteligenci, je obvykle strojové učení. A to je vlastně taková nafouknutá statistika, podobná té koronavirové. Ta část strojového učení, která začala fungovat dobře, se nazývá euronová síť. I to je však zavádějící název, protože evokuje snahu o napodobení lidského mozku. Skutečnost je ale taková, že dnes jsou umělé neuronové sítě matematické modely, v podstatě lineární algebra. Která nemá vůbec nic společného s lidským mozkem. Proto, když dnes někdo mluví o simulaci mozku, vím z lekcí minulosti, na co si dát pozor. Většinou takový člověk nerozumí funkci, nerozumí ničemu podstatnému, nebo že je podvodník. Strojové učení totiž funguje na principu analýzy velkého množství dat. Ty odevzdáváme zadarmo a s velkým rizikem pro nás, společnosti, Typ Zuckerberg and Company. Počítačové programy jsou sadou instrukcí, podle kterých se zpracovávají předložená data. Učení probíhá pomocí síti samostatných programů, takzvaných umělých neuronů, proto se systému říká neuronová síť. Nebudu pokračovat a přejdu ke dvěma čínským tradicím. Konfucianismus a Taoismus. Filozofové uvedených dvou nejvlivnějších starověkých čínských tradic hovoří o lidském rozkvětu, ctnosti, štěstí a naplnění, a podstatně méně o úspěchu. Přitom chápali rozkvět z morálního hlediska. Ti, kteří jsou šťastní, naplněni a kteří skutečně realizovali svůj potenciál, jsou ti, kteří mají kultivované ctnosti. K nim patří humánost soucit a povolání nebo poslání. Čínští filozofové tvrdí, že skutečně skvětáme, jsme nejšťastnější a nejvíce naplnění, když rozvíjíme tyto ctnosti. Ctnost nelze nikdy měřit výší platu, prestižní školou nebo funkcí v práci. Cnost se měří chováním se klidem, způsobem vyjádření síly a milování, a zda člověk je nezištně milován rodinou a přáteli. Ctnost představuje snahu udělat svět laskavějším, jemnějším, humánějším a krásnějším. Učení by nás mělo vést k moudrosti, být moudřejšími a lépe schopnými sloužit druhým. Jak říká konfuciánský analekt, učení je plítvání, pokud se nezamyslíte nad větším významem, a významem toho, co se naučíte. Vybral jsem pro tento příspěvek a pro úvodní část série seminářů učení nejznámějších a nejoblíbenějších filozofů z konfuciánských a taoistických tradic, jejíž kořeny sahají do 3. a 4. století před naším letopočtem. Žili v těžké době, podobné té, která se blíží jako lavina do Evropy a našich domů v době rostoucí politické nestability, která nakonec propukla ve válku a násilí. Přestože se filozofové neschodli na příčině problému, shodli se na tom, jak problém vyřešit. Takový přístup nevidím u Evropské unie a u našich politiků. Konfuciáni a taoisté byli podobní Yin a Yang. Konfuciáni měli mnoho aktivních praktických způsobů, jak pomoci dětem růst. Jako příklad slouží účast na rituálech a tradicích. Taoisté doporučují jednodušší aktivity. Jako příklad slouží objevování a pochopení krásy přírody. Něco podobného škole v přírodě a z přírody. Různorodost názorů na dobrý, úspěšný život jsou přesně tím, co dělá čínskou filozofii skvělým a kvalitním zdrojem pro rodiče, výchovu a vzdělání, včetně mladých v práci, v podnikání a politice. Proto učení Konfucia a Tao Te Ching, to je kniha čínské moudrosti a základní kniha taoismu, nezmizely během mnoha válek a revolucí z života Číňanů, a vrátili se dokonce ve formě doporučení v programu zaměřeném na zvýšení etiky a morálky členů komunistické strany Čínské lidové republiky. Protože život, rodičovství, vzdělání, řízení podniku a státu jsou chaotické, složité a obtížné a spojené s prací, disciplínou a důvěrou, Neexistují žádná kouzelná řešení, která by věci usnadnila a přinesla předem garantovaný úspěch. Proto je úspěšnost Zuckerbergova modelu nové společnosti a člověka v současných podmínkách nereálná u lidí, kteří vědí, že svobodný může být jen ten, kdo umí tvořit a realizovat alternativní řešení a žije ve společnosti v níž existují a mohou existovat podmínky pro předem zmíněné ctnosti. Zuckerberg jako pastýř miliardového ovčího stáda se svou utopí stará o něj, aby ho následovalo na porážku. Již proto se mi jeví neodpovědné, ba trestuhodné, že do kouta zahnané vládní elity ani neštěkají, ani neprojevují žádnou snahu o skutečnou regulaci nadnárodních společností. Naopak nekriticky přijímají utopie kognitivního kapitalismu a digitálního kapitálu do vládních programů a omezení přirozených svobod člověka a ignorují v základních vzdělávacích programech například následující tři jednoduché věci. Za prvé, tvorba a praxe v rituálech. Rituály jsou jedním z hlavních způsobů, jak podporovat růst a rozvíjet ctnosti, vděčnost, laskavost a soucit a velkorysost a vést k pokoře. Když si udělám čas na napsání děkovného dopisu, nevyjadřuji jenom vděčnost někomu, čímž posiluji vztah, ale také ji prohlubuji tím, že si uvědomuji, co mám. Pokora, dobrota a láska tvoří trojici štěstí, myslím, tvrdiliš Einstein. Rituály nás spojují s ostatními, vytvářejí a udržují smysluplné vztahy v rodinách a komunitách. Konfucio současně poznamenal, pokud nejste plně přítomní rituálu, je to, jako byste rituál vůbec neudělali. Je proto nutné zacházet s rituály jako s posvátnými, chránit je a čas potřebný k jejich provádění a být jim plně přítomen, s ohledem na tělo i ducha. Za druhé, odolejte konformitě. Taoštičtí filozofové mají radu pro každého, kdo měl někdy pocit, že on nebo jeho dítě nezapadá do prostředí nebo kolektivu. Ačkoliv individualita a kreativita jsou charakteristickými znaky západní kultury, stále máme tendenci nekriticky přizpůsobovat se tomu, co dělají lidé kolem nás. Nekriticky privilegujeme a kopírujeme určité vzory, mýty, idoly, aktivity a kariéry. Obdivuhodní jedinci, které starověcí taoističtí filozofové dávají jako příklady, mají mimořádnou rozmanitost, škálu talentů, dovedností a schopností. Nejsou to učenci, kteří byli ve starověké Číně široce obdivováni. Jsou to zruční řemeslníci, tesaři, kuchaři a jiné profese, které nebyly široce oslavovány. Podobně jako je tomu dnes. Otázka: co bude zítra? Zítra, až Zuckerberg začne veřejně realizovat svoji utopii, bude tomu zcela jinak. Taoističtí filozofové popisují pozoruhodné schopnosti a radost, kterou čerpají zmínění ze své práce. Současně spochybňují naše chápání inteligence a dovedností a poukazují na formy inteligence, které se neměří testy. Například filozof Chuang-ci ze 4. století před naším letopočtem, který patří společně s Lao Cem k nejvýznačnějším představitelům filozofického taoismu a který je znám mimo jiné výrokem, že past na ryby existuje kvůli rybám. Nebo plynout s tím, co se může stát a nechat svou mysl být svobodnou. Zůstaňte soustředění tím, že přijmete vše, co děláte, popisuje řezbáře, který se připravuje na vytvoření krásného díla. Za prvé medituje, aby vyčistil svou mysl od všech myšlenek na peníze, slávu a rozptýlení. Pak jde do lesa podívá se na nebeskou povahu stromů, dokud neuvidí tvar toho, co bude vyřezávat. Říká, že když pracuje, jednoduše následuje přírodu nebo odpovídá nebi. V takových popisech taoističtí filozofové zdůrazňují radost, naplnění a hlubší význam života, který lze nalézt pouze při práci, kterou je každý z nás předurčen vykonávat. Jedná se o názor, který rezonuje s konfuciánskými filozofy. Ti tvrdili, že proces učení je důležitější než to, kolik nebo jak rychle se naučíte. V závěru příspěvku, v době nebezpečí dalších omezení zdůvodňovaných koronavirem a neověřitelnými statistikami, dovoluji si připomenout, že podpora vztahu s přáteli, sousedy a státy je klíčová jak pro každé dítě, tak i pro rodiče, manažery, podnikatele a politiky. Doporučuji seznámit se s jedním z nejznámějších rodičovských příběhů v čínské filozofii. Příběh ze 4. století o filozofovi jménem Mencius. Jehož matka se třikrát přestěhovala. Nejprve žila poblíž hřbitova, pak u tažiště a nakonec vedle školy, aby vytvořila pro svého malého syna prostředí se správnými vlivy na výchovu a vzdělání. I když je to částečně příběh o rodičovské oběti, o výchově a vzdělání, příběh je aktuální, protože ukazuje na to, co mnohé z nás čeká – stěhování. Menciova matka jako samoživitelka možná rychle pochopila, že mít kolem sebe dobré sousedy a přátelé je důležité, Nejen pro rozvoj jejího syna, ale i pro její vlastní pohodu. Tu přeji všem čtenářům v době nepohody. V ní se bude hrát na strunu emocí, možná i s pomocí robotů, které nás budou prý učit vnímat svět, jako dítě již proto, že lidé si promítají lidské vlastnosti do všeho, co má obličej a mrká očima. A s pomocí tohoto triku budou lidé sypat miliardy do kapes společnosti typu Zuckerberg and Company. Přesto doufám, že část společnosti přestane naslouchat fantaskním vizím a lžím a zaměří se na věci, které opravdu existují, nebo v případě vědy a výzkumu na věci, které by existovat mohly. Vím ze života a praxe, že střed s virtuální realitou, co chci nebo co si přeji, a běžnou realitou, co musím, povede k dalšímu prohlubování psychických problémů, o fyzických nemluvě a rozdělení společnosti. Na otázku, jestli je to účelové nebo zasloužené, protože jsme ovce, nemám dokumentární odpověď. Proto místo do Zuckerbergova meta vesmíru půjdu do lesa s obavami o bezmocné děti, nevychované mladé a dospělé, kteří si nepřipouští, že Zuckerberg ví o své čínské manželky o humoru Chuang -tze. Ten žil v období válčících států a tzv. sta filozofických škol a ovlivnil myšlení daleko za hranicemi východní Asie. Německý filozof Martin Buber přeložil jeho texty v roce 1910. 8. října 1930 Martin Heidegger požádal po jedné ze svých přednášek o podstatě pravdy přednesené ve spojení se svým významným dílem bytí a čas o Buberův překlad, aby vysvětlil vlastní filozofii. Heidegger četl z knihy 17, kde Čuangce říká mysliteli Hui-shi, který se proslavil mimo jiné deseti paradoxy relativity prostoru a času. Vidíte, jak ryby přicházejí na povrch a plavou kolem, jak se jim zlíbí. To je to, co ryby opravdu baví. Huj odpověděl. Nejsi ryba, tak jak můžeš říct, že víš, co ryby si opravdu užívají? Chuang na to. Nejsi já, tak jak můžeš vědět, že nevím, co ryby si užívají? Pokud z takové perspektivy si někdo přečte Heideggerovu práci z roku 1927, možná pochopí, proč se mnoho východoazijských filozofů cítí v Heideggerově myšlení více doma než většina Evropanů. Možná také pochopí, že člověk musí hledat způsob, jak osvětlit základní otázku ontologie a pak jít touto cestou. Zda je to jediná nebo správná cesta, lze rozhodnout až poté, co člověk udělal krok. Toto naléhání na nalezení a cestu v podstatě bytí může být těžké pochopit s takzvanou kartéskou nebo moderní perspektivou, snažící se učinit filozofii součástí vědy, ale zdá se o to přirozenější z pohledu Tse. a způsobu myšlení o cestě to je Dao. V kontextu uvedeného příkladu Zuckerbergova meta ve smíru a současného stavu společnosti se nabízí Chuang Tse rada. Důsledkem života ve společnosti je komplikovat a zmást naši existenci, což nás nutí zapomenout, kdo skutečně jsme, tím, že způsobíme, že jsme posedlí tím, čím nejsme. A pokračování bude takové, jak to jen říci, neveselé, protože se vracíme domů do České kotliny. Tak jdeme na to. Když si pustíte rádio, televizi či otevřete internet, tak první, co na vás vyskočí, je o tom, jak se máme nechat očkovat a tím zachráníme svět. Jen nevím, co je při tom zachraňování na prvním místě, jestli zelené šílenství nebo očkování. A tak, abychom se tomuto tématu nespronevěřili, tak si ho dáme také. Ovšem slovo dostane někdo, koho do mainstreamu nepouštějí. 51-letého Lukáše Polerta, našeho olympijského vítěze a v současné době anesteziologa, se kterým vedl rozhovor Josef Šťastna. Titulek ze života v Česku zní Časem proočkovaná většina zmáčkne tu neproočkovanou menšinu. Začali jsme se udávat jako za komunismu. Anesteziolog Lukáš Polert přiznává, že není imunologem ani virologem, ale problémy kolem epidemie koronaviru se stále častěji dívá optikou lidských práv a má obavy o svobody jednotlivce. Nelíbí se mu štěpení společnosti a nelíbí se mu, že jednotlivci se začínají špehovat a hlídat na sousedské úrovni. Pane doktore, vy jste hodně aktivní na sociálních sítích a dáváte jasně najevo, že se vám nelíbí, kam vývoj v České republice směřuje. Kde se tedy podle vás na začátku listopadu nacházíme? V jaké fázi epidemie Česká republika podle vás nyní je? Myslím, že tady máme otazníkovou epidemii, protože je to respirační infekce, která tu nikdy nebyla, proto prochází společností a bude tady už navždy. Řeklo se, že očkování epidemii eliminuje, takže cíl je, aby se proočkovala celá společnost. Je tu tlak, který má za cíl celou společnost prostě naočkovat. Proč je to dobrovolné? To je dané asi tím, že firmy nemají za nežádoucí účinky odpovědnost. A protože je to dobrovolné, tak nemá ani stát odpovědnost za to, co se stane s naočkovanými lidmi. To je velmi zajímavá úvaha, když byste to více rozvedl. Nyní vymysleli tlak, který mi připomíná systém sociálních kreditů, které známe z Číny. Tedy, že jste oceňován podle toho, zda dodržujete nějaká pravidla daná státem. Momentálně u nás je to zaobalené do pravidla o jakési bezpečnosti, že kdo je naočkován, tak je pro společnost bezpečnější než ten druhý. Vyhrožuje se finančními postihy, abychom mohli do hospody či do bazénu, tak platíme za testy. Možná, že budeme muset časem platit za testy, abychom mohli do školy či do práce. Doufejme, že to snad až tak daleko nezajde. Pokud jde o cíl vlády, kterým je naočkovat minimálně 75 populace, pak bychom podle ministerstva zdravotnictví měli být z nejhoršího venku. Vláda pořád věří, že se to podaří. Vám se ale ten tlak na neočkované nelíbí. Je to tak? Časem to bude tak, že ta proočkovaná většina zmáčkne tu neproočkovanou menšinu že jim bude dávat najevo, že mohou zanošení roušek, vyníkem jakéhokoliv omezování ve společnosti bude neočkovaný člověk. Nakonec ten tlak bude tak obrovský, že se povede dokázat, že stát je schopný zavést jakousi kontrolu nad skupinou obyvatel. Teď se ta kontrola dělá přes očkování. Příště to bude třeba přes nadváhu. Třeba se příště řekne, že sociální kredity mají jen lidé, kteří mají body index v normě, Ti ostatní s tím musí něco dělat. Omlouvám se, ale teď to na mě působí až antiutopisticky. Ano, je to zatím v rovině hypotetické sci -fi. zatím. Nebo to bude jako u kuřáků, když jdete dnes na transplantaci plic, tak se zjišťuje, zda ten člověk už dva roky nekouřil, to je celkem logické, že nové plíce nedáte někomu, kdo kouří, ale ukazují to jako příklad. Dnes je ale vidět, že ten tlak je obrovský, ačkoliv ty důvody se celou dobu pořád měnily, za celý ten rok a půl, co tady zažíváme covidovou hysterii, se ty důvody posouvají. Nejdřív se tvrdilo, že po očkování se nikdo nenakazí a neumře a očkování nejsou infekční. To se nyní mění a našel se jediný důvod, že se máme očkovat, aby se nezahltily nemocnice. Už se ale nemluví o nedostatku sester. Nyní se už nemluví o tom, že není personál, ale mluví se jen o tom, že nemocnice se zahltí jenom kvůli neočkovaným lidem, kteří mají těžší průběhy. Mediální tlak se přesouvá a hledají se důvody, aby se došlo k stoprocentnímu proočkování. Rozumím, kam míříte. Minister Adam Vojtěch mluvil o tom, že se jedná o epidemii neočkovaných. Vy ve svých prohlášeních hodně akcentujete svobodu jednotlivce a svobodu rozhodování. To se podle vás týká i svobody nechat se očkovat. Vláda ale také přiznala, že na neočkované je potřeba tlačit. Jak ten tlak hodnotíte? Neočkovaní mohou za všechno. Nejdřív se tvrdilo, že to šíří, od toho se už upouští, šíří to i očkovaní. Pak tady máme absurditu, že očkovaní se vůbec netestují, takže to tu roznesli, takže máme tisíce pozitivních testů denně. Ondřej dostal, kandidát na ministra zdravotnictví za pirátskou stranu, zveřejňuje statistiky, které se dávají jen poslancům a senátorům, z nich šplyne, že mezi očkovanými i neočkovanými jsou také lidé, kteří nemoc prodělali, ti ale v nemocnici neleží vůbec. Takže se tu používají manipulativní čísla a všechno má jeden cíl. Jaký cíl máte na mysli? Pro očkovano za každou cenu, nebo vy vidíte nějaké další cíle? To je první krok. Já si myslím, že když se dokáže 95 nebo 99 lidí donutit, aby podstoupili něco, co nedává zcela smysl, ale je to direktiva státu, tak se mi znovu vybavuje Čína, kde je snaha, aby měl každý nějaký QR kód či vstupenku, která umožňuje všechno. Že je tady třeba plnit všechno, co stát nařídí a pokud to nesplníte a nebudete to mít zaznamenané, tak nebudete mít nějaké výhody. Takže teď se to zkouší na nějaké věrové infekci, která zase není tak hrozná. Kdyby byl dostatek personálu v nemocnicích, tak se to zvládne. Vy si tedy myslíte, že vše směřuje k tomu, že i česká společnost bude jednou fungovat na bázi společenských kreditů? Vezměte si, že teď se bude platit za testy, takže těch testů bude méně. Když se bude testovat méně, tak by mělo být méně případů. Jenže zase přišli s tím, že v některých okresech se bude testovat povinně, takže ta čísla neklesnou. Vždy si najdou nějakou variantu, aby se hodně testovalo, aby vyšlo hodně pozitivních čísel a mohlo se tvrději jít proti neočkovaným lidem. Nyní tady sledujeme, jak stát použije hostinské či majitele kadeřnických salonů a použije je jako nástroj k vymáhání represí, což stát dělat nesmí, nesmí delegovat povinnosti na soukromé subjekty, jenže stát to delegoval, také jsme se začali udávat, kdo má roušku a kdo nemá roušku, to je šílené, připadal jsem si jako za komunismu. Teď ty represe stát deleguje na hospody, kina a divadla. Když jsem podobnou úvahu napsal na sociální sítě, tak mi lidé začali psát, že v Německu, Rakousku a v Izraeli je to normální. Tam už to nehlídá ani stát, ale nepustí vás tam majitel té restaurace. Když taková pravidla začínají platit všude, tak u nás se to také kopíruje. Když se za testy platí jinde, tak to půjde i u nás. Když se jinde do práce pouští jen očkovaní, tak to má být i u nás, takhle se uvažuje. Ta situace je pořád horší a horší. A pokud si myslíte, že teď přijde něco veselějšího, tak se hrubě mílíte. Státní důchod bude nižší. Budoucí seniori si budou muset více spořit, aby ve stáří vyžili, protože garantovaný státní důchod bude nižší. Jde o jednu z plánovaných reformních změn penzijního systému, kterou bude prosazovat nově vznikající vláda. Základem bude důchodová reforma, která by se částečně měla inspirovat v zemích, kde již proběhla, případně doporučeními obsaženými v analýze OECD, kterou si nechala současná vláda vypracovat. Zásadní bude to, že výrazně větší roli bude hrát individuální příprava na důchod. A odsácký údajný ekonomický expert Skopeček řekl: Podíl státního důchodu bude menší pro budoucí důchodce na celkovém zajištění v důchodu než pro naše rodiče a prarodiče. Mladší generaci musíme říct, že se na penzi bude muset daleko ve větší míře připravit ona sama. To znamená, že v daleko větší míře bude muset spoléhat na své úspory, investice a šetření v době, kdy je ekonomicky aktivní. A dodal, že v dalších letech by se také důchody neměly zvyšovat nad zákonnou valorizaci. Tak, tak. A spořit, respektive škrtat se bude veselé dál. Myslíte si, že různé slevy například na jízdné vydrží ale to je omyl, ty zruší také. Zejména studenti z toho budou nadšení, protože jsou uvědomělí, přece nebudou projídat budoucnost. Zvláště, když ty zvýšené náklady za ně zaplatí Mama Hotel. Zatím. A důchody. Důchody se také v dalších letech nebudou zvyšovat nad zákonnou valorizaci. Takže na seniory, kteří mají ten důchod díky inflaci rok od roku nižší a nižší se můžou naprosto klidně vyfláknout úplně, neb z nich stejně nic nekouká, tedy kromě případných voličských hlasů, ale ty budou potřebné až za čtyři roky a do té doby se zase něco vymyslí. Bude zajímavé sledovat, jak zase vytvoří tři důchodové pilíře, které povedou k blahobytu budoucích důchodců. Ovšem budou si předtím ti důchodci muset naspořit. To je přece jednoduché. Vezměte si za příklad senátory a poslance a podívejte se, jak odpovědně spoří, a to i přesto, že jim nezmrazily platy. A vy ostatní střádalové na důchod se podívejte do minulosti. Ti, co si dávali něco stranou na stáří za starého mocnářství, o to přišli první světovou válkou. Pokud se jim podařilo se po ní zmátořit a něco málo si ušetřit, tak jim to sebral velká krize, po ní přišly o další úspory druhou světovou válkou a následovala měnová reforma v roce 1953 a zas bylo všechno fuč. No a kdo šetřil dál, tak se dočkal roku 1968, kdy prudká inflace, té se ovšem v té době říkalo úpravy cen, zase ty peníze rozředili natolik, že z nich zbylo množství menší než malé. A pak přišel rok 1989 a po něm ekonomická exploze a ten, kdo měl našetřeno na barák, si mohl tak akorát pod ten barák koupit pár metrů pozemku. A dneska? O tom snad už ani není potřeba mluvit. Inu je to jistá perioda. Někdy je 28 dení, jindy 20 letá nebo i kratší. Ovšem ty nemovitosti jako skvělou investici na stáří si můžete pořídit na hypotéku, na dluh, který budete splácet až do toho důchodu, tedy pokud nepřijdete o práci a tím pádem i o tu nemovitost. No a pokud se vám to podaří, tak pak budete moci získat peníze formou zpětné hypotéky, kdy za pár šušňů se té nemovitosti zbavíte, aby získal nějaký ekonomický šmejd. No neberte to a je to podle zákona. Asi tak, jako podle zákona konání jakéhosi písaříka a jeho Bohemia Energy. Ale musím říci, že tady Boha pustě spekuluji, protože otázkou zůstává, co tahle nová vláda bude dělat, neb ona sama to neví, protože jediný program, který před volbami měla, byl antibabiš a na nic jiného neměla čas, takže nic jiného není k dispozici. A jak jsem se dozvěděl, tak portál České důchody oslovil s žádostí o rozhovor přímo Jana Skopečka, ale ani po více než dvou týdnech nereagoval. A jestli si myslíte, že vyjádření poskytl někdo jiný, někdo další z předních představitelů ODS, tak se mýlíte. Nejdůležitější pro naši budoucnost je přece rozdělení koryt. A máme tu dnešní poslední příspěvek. Prezident promluvil v rádiu. Prezident Miloš Zeman po mnoha týdnech promluvil k veřejnosti z rádia Frekvence 1, i když stále pobývá v ústřední vojenské nemocnici v Praze, ale zdá se, že už mu je lépe. Dobrý den, už jsem u vás dlouho na frekvenci nebyl, tak jsem rád, že to alespoň částečně mohu napravit, začal Zeman. Já se cítím naprosto normálně a dokonce, protože nejsem přetížený tak lépe než obvykle. Představte si, že už měsíc nekouřím, i když neříkám, že mě to vydrží. Překvapil mě neúspěch Pirátů, který byl extrémnější, než jsem čekal, ale právě na tomto úspěchu se můžete přesvědčit, jak prolhaná jsou média a dokonce i průzkumy, protože v obou těchto případech byli piráti favorizováni. Já jsem si přečetl programy všech stran a ku příkladu program ODS je mi sympatický. A víte, který program jsem považoval za nejhorší? Program strany zelených. Vypálil Zeman. A připomněl, že vláda Andreje Babiše musí podat demisi po ustavující schůzi sněmovny a pak nastoupí vláda nová. A myslím si, že tam nebude žádný problém, protože Andrej Babiš nemá zájem stát se premiérem. Důvod je celkem prostý. Nikdo s ním nechce jednat. A tak dal najevo, že vládu Petra Fiali jmenuje Vlánech. Když to tak sleduji, tak prezident Miloš Zeman se vrací a, jak se zdá, v plné duševní pohodě. Tak hodně zdraví, pane prezidente. Řeknu vám, to musí být šok pro paní mámu vystrčilů. Bába v konzumu už vykládala, jak se budou s prckem stěhovat na hrad a ono nic. Ale protože nejsou lakomí, tak pro nás chystají také šok, respektive šoky. Ten první nastane, až traktorista, dvaděje pisáři, knihovník a prodavačka mobilů udělají z republiky mozkový trust. A že to už mají pěkně nalajnováno, tak to bude jednoduché. Naplno se bude podporovat věda. Tedy rozumějte výzkumy genderismu, úchylek, islámu, ruských a čínských hrozeb a k tomu pokusy s vakcínami a digitalizace, přesněji řečeno čipování obyvatelstva. Ta věda bude vložena do rukou atomové bojovnice z Černošic, osoby nejpovolenější a nejmoudřejší, která tu vědu správným vedením vyšperkuje. Len ten ferry mi tam chýbá. Ale je zajímavé, jak začali mnozí říčet, že prezident zradil, když dal najevo, že vládu Petra Fialy jmenuje. Houbel se zradil Milánkové. Nechá pěkně otcovsky lidu, aby si čichl k latríně, které ten lid dal své hlasy. Lid obecný totiž potřebuje osvěžit paměť, aby se následně chopil, když už nevidlí a cepů, tak alespoň poněkud lepšího volebního lístku než tentokrát. Až si tohle, tihle svým dnešním vítězstvím uvědomí, tak jim začne řídnout stolice a těm jejich poskokům jak by smet. Ale nepochybuje ani vteřinu, že je bude uklidňovat Templetonský veleduch Halík. Požehná jim i ruce rozpaží. Otázkou je, bude-li to co platné, nebo to alespoň nebude mít takový účinek, protože co na plat, Fialovi přece jen to rozpažení s dlaněmi nahoru jde výrazně lépe. Ale co? Halík má zase silnější žár v očích. Docela si jej dovedu představit u hořící hranice. Škoda, že jej nemohl Otakar Váva obsadit do kladiva na čarodějnice. Ten lohniský, co by průvodce filmem byl, proti němu břídil. Tady je vidět, že i ta církev, katolická církev je v háji. Kdyby ten jejich papež za něco stál, tak už jej exkomunikuje z církve, nebo o něj alespoň přerazí berlu. Ale abych se vrátil na naší rodnou hroudu. Mirka se opět vyděsí, Fischer se ze samého zděšení bude drbat na pleši tak intenzívně, že až toho nechá, tak tam bude mít krvavý strup. Láska nám samou láskou zrůžový, Hilšer se zase pomaluje žlutomodrými barvami a jako správný indiánský náčelník Úkr vyrazí do boje. Tajvanec ještě více zžloutne a začne počítat grošíky, aby mohl poslat Marišu do konzumu nebo k židovi, ovšem nikoli pro kafe, ale pro patřičně naditou bombonieru pro prezidenta. A ze zadu to bude jistit Jamila. A všem jim, až se z toho zcvoknou, napíše papír, že můžou dostávat pravidelné vycházky z uzavřeného oddělení. Tak ještě jednou hodně zdraví, pane prezidente, a ty pitomce berte jako stimulant k rychlejšímu návratu na politickou scénu. Jak to tak bývá, po uplynutí hodiny musí studio Kalich předat vysílací vlny dalšímu studiu. A proto dnešní monitor končí ovšem ne na dlouho. Ve čtvrtek se vážení posluchači opět v obvyklý čas setkáme. Teď už se od mikrofonu monitoru Studia Kalich Svobodného rádia s vámi loučí Ivan Votava. Nasledanou!